Mám tady své statistiky. Teďko momentálně 4. září 2018 s tím, že já mám 565 tisíc odběratelů, 536. A každý měsíc mi přibude 10 nebo 11 tisíc odběratelů. Vlastně teda ani to ne, tenhle měsíc mi přibylo tolik, jenom protože jsem točil video starý. Každý měsíc mi přibude 3 tisíce odběratelů. Což je pěkně v píči. Což znamená, že milion odběratelů bych měl mít za... za 2,5 roku. Jak dlouho bude Vadim ještě točit, to jako fakt nevím upřímně. Jako víš co, moc času už mu nezbývá. Já se divím, že ještě furt točí. Sám moc dobře víš, že už to není v tom hypeu a podle mě by měl jít do práce normálně. Jo, já sice taky, ale neřešme to, jo? To je Vadimův dokument, díky. Vadim? No? Jako kdo? Nevím, se na něj podívejte, co jiného by dělal. Buďme si k sobě upřímní. Je pravda, že ten největší hype a ten v uvozovkách boom je dávno za mnou, ale zkuste se vžít do té mojí situace, kdy prostě nevíte, co mám jít do práce? Mám jít do práce? Co to jsou za otázky, vole, naši to byla někam makat, děláš hovna, vole, pak tady brečíš do kamery. Já nechci do práce. Máš jít do práce, ty já nechci do práce. Já to dělám pro vás. Mám v sobě nějaký pocit, že to je jeden z těch důvodů, proč jsem vůbec tady. Dělám to pro vás a to, že za to mám nějaký peníze, tak já už to beru jako jenom bonus. Jo, bonus, vole, zase bonus, každý den breč, někdy má keše a nejenom mluví o bonusu. Ty už drž pít. A děláte cokoliv, tak vždycky se najdou lidi, kteří budou hladovět. Budou hladovět po té věci, kterou děláte vy a nikdy nebudou brát v potaz to, jak se cítíte. A to, kolik máte nabito. Protože... No, počkej, sorry, já fakt ti už do toho nechci skákat hrozně moc, ale víte, bo teď to zjedu ještě jednou, protože ty slova, co jsi říkal, vůbec nedávali smysl, prosím. Kamu, kdo je tady superstar? Ale kde jsme to skončili? Jak je to bullshit, co já si myslím, prosím, můžu pokračovat, než to máme za sebou. Ty si myslíš to a samý? Jako to ti málo jako platím, nebo jako to jste se domluvili, nebo co do p***ala? Nikomu neplatíš nic, kámo. Máš padáka. To je zmr... Ještě nějakou dobou bych pro vás rád točil videa. A i přesto, že nás není jako milion, tak si myslím, že naše pouto je silný a dokázal bych říct, že jsme... jako rodina. Si jo. Jo, to je jako 100%, že jo, to prostě baví. On vždycky, jo, když se vidíme, tak se potom furt bavíme, že jo, hodiny v kuse třeba. Myslím si, že ho to pořádně baví. YouTube je pro něj celý svět, miluje své fanoušky. Ne, je to prostě dobrý člověk tady v tom. Co? Já pořád nevím, co po mně chcete. Baví. Miluje své fanoušky, jak mi říkal. A jste pro něj to nejdůležitější. YouTube mi dal dost věcí a jednou z těch věcí je například sebevědomí. Asi bych si troufl i říct, že v určitém slova smyslu mi dal YouTube mi dal i respekt. Co to nový video? Kámo, slyšel jsi to? Co? On ti řekl. Ne. Jsi jo. Ne, on řekl, že jsem bourák. OK guys, konec videa, konec randy. Na závěr měl bych vám něco říct, něco, co mě v poslední době dost tíží a s čím se potýkám. Řešil jsem to se svojí rodinou, s přítelkyní, s mými přáteli.
Každopádně v poslední době jsem zjistil to, že jsem vesmírný ninja.